projekt Reverse Workshop na téma stres a jak s ním pracovat. Nejprve něco krátce o mně. Já se jmenuji Markéta Horáková, jsem designérka před spoustou let, to už je někdy od roku 2000, v roce 2005 jsem spolu založila digitální agenturu, v té době to bylo grafické studio, které se za ty léta rozrostlo a já vlastně, když jsem po 7 letech odcházela, tak ze 2 lidí tam bylo 27. A pak jsem nějakou chvíli cestovala, pak jsem se věnovala user experience designu, inovačnímu designu a poslední 3 roky jsem strávila takhle v inovačních agenturách, Creative Dog a Direct People, než jsem si prostě minulý rok řekla, že se budu opět věnovat vlastnímu projektu a založila jsem projekt s názvem Terapie v lese. V něm spolupracuji s báječnými terapeuty, kteří klienty berou do přírody, takže není to ani online, není to ani v terapeutovně, ale ta sezení nebo ta chození se odehrávají venku v přírodě. A to buď tady v pražských parcích, kde ta doba setkání je 1,5 hodiny dlouhá, anebo je to v lesích kolem Prahy, kde to trvá 3 hodiny. A zároveň jsme minulý měsíc spustili takový jako projekt s názvem Workshopy pro duši, kdy sdílíme psychologická témata v malé skupince v uzavřené zahradě Kotlaska a teď na konci června se bude konat další. Mimo tenhle projekt jsem milovnicí jógy. Já jsem minulý rok si udělala lektorský kurz v IQ pohybu, který je zaměřený hodně na anatomii, takže já pořád neudělám most ze stoje, ale vím, jak mám mít nastavený ruce a nohy, tak aby prostě kosti a klouby a svaly do sebe správně zapadaly. A taky jsem minulý rok začala s windsurfingem, který mě velmi baví, a protože se zase učím něco úplně od začátku, to, jak pracovat se svým vlastním tělem a vlastně i s tou jako plachtou a plovákem. Já jsem si tohleto téma stresu vybrala naprosto záměrně, protože je to moje dlouhodobý téma. Mě stres hodně provázel, když jsem byla v té digitální agentuře a taky mě vlastně provází poslední rok, kdy se věnuju vlastnímu projektu a začala jsem vlastní podnikání. Protože jsem hodně jako psychosomaticky nastavená, tak jako já stres prožívám jako hodně po tělesné stránce, ve smyslu, že mě bolí břicho, nebo se mi nedaří usnout, a nebo třeba málo jim. A když jako 2 měsíce jste tak jako nevyspalí, tak, nebo aspoň jak to bylo u mě, tak jsem si řekla, já s tím jako potřebuju něco dělat a začala jsem si hledat informace a začala jsem si na sobě testovat různé věci a techniky, o které bych se s váma dneska chtěla podělit. Ten dnešní webinář jsem rozdělila na 2 části. Nejprve si povíme, nebo já povím o tom, co vlastně stres v těle dělá, jak funguje. A taky si povíme něco o tom, že existuje třeba pozitivní stres, který nás naopak motivuje k většímu výkonu. A ukážeme se, jak s tím stresem pracovat. Já vám ukážu svoje 3 techniky, které si vlastně praktikuju každý den. Taky si společně projdeme jedno dechové relaxační cvičení, které se jmenuje 4 Square Breathing. Je to dýchání do čtverce. A využívají ho třeba hasiči nebo policisté v krizových situacích. A nakonec si popovídáme o přístupech, které budují odolnost v dlouhodobém horizontu. Já budu ráda, když klidně budete pokládat otázky v průběhu, když se mnou budete komunikovat, a nebo na konci si dáme společnou diskuzi.